Srdeční infarkt vzniká u závěrem věnčité tepny, která okysličuje srdeční svalovinu. U kuřáků bývají tepny poškozeny více a zanáší se rychleji než u nekuřáků. Nikotin a oxid uhelnatý urychluje aterosklerózu, čili kodnatění tepen, protože usnadňuje pronikání cholesterolu do cévní stěny. Kodnatění je proces nezvratný a těžko léčitelný. V místě vzniku aterosklerotického plátu se může vytvořit i krevní sraženina, která se buď částečně nebo úplně ucpe. Tudíž v místě ucpání vzniká ložisko infarktu.